Američani mají Vegas, kdežto my Češi jezdíme do Špindlu. Čekají vás nejkrásnější sjezdovky a taky nejdivočejší noční život. A teď mi ukažte, jak umíte křičet! Zezadu vypadáte moc dobře, tak jsem si to chtěl ověřit i zepředu. A vy vypadáte zepředu i zezadu jako debil. Úplná zimní pohádka. Ty vole, to je krpál. Pepero, kámo. Hele, každý večer nová ženská, jo. Každý ráno nová kocovina. Vy to si přejte, pana Vítah. Já tady mám ještě pár věcí, které si vyžadují vaši pozornost. Já jsem myslel, že čarodějnice jsou až dubnu. Přeju příjemnou offline zábavu. Čus Špindl 2. Premiéra v neděli večer na Nově.